Ok, dobrý den, dámy a pánové, jsem Gamer22, jsem tu nový československý youtuber a chtěl jsem se vám trošku tady představit, kdo jsem, co rád dělám a takhle. Už od malička jsem chtěl být youtuberem, vždycky, když jsem hrál nějaké hry, třeba Minecraft, tak jsem to vždycky sám pro sebe komentoval, takže nějakou zkušenost trošinku mám, třeba 1%, takže si myslím, že by to mohlo být dobrý. Na tomto kanále bych radši byl, aby vycházely více videa než shorty, takže tak. Videa vycházely většinou někdy z Minecraftu, z Bravka, ale většinou z Fortniteu a z Robloxu. Takže tak. Pokud chcete být nedílnou součástí mojí cesty, tak nezapomeňte dát like a odběr a komentář. Pokud nechcete, nemusíte a tak. Chtěl bych vám všem taky popřát hezký prázdniny, už budu trošku díl a tak. A poprosil bych tak. No, tak asi bude všechno pro tohle video, takže tím čau.